Milé děti, minule jste slyšeli, jak Jákob dostal nové jméno Izrael a smířil se se svým bratrem Ezauem. Oba dva bratry ale dnes necháme jít svou cestou. Vrátíme se k ním po Velikonocích, nebojte, ještě o nich uslyšíte. O nedělku ale dneska nepřijdete. Dneska vás totiž zvu do Jeruzaléma. Ježíš tam vjel jako podivuhodný král na oslu a namířil se to přímo do chrámu. No, to byl tehdy největší kostel v zemi. Možná se někteří z vás ptají, kdože to byl Ježíš a proč vám to povídám zrovna dneska. Ježíš se narodil Marii a Josefovi v městě Betlémě. Tehdy se, shodou okolností jako dnes, lidé sčítali a oni se tam vypravili. Právě tohle slavíme o Vánocích. Ježíš se narodil jako docela malé miminko. Narodil se ve chlévě, slyšíte dobře, mezi zvířátky se narodil. Nenašlo se totiž pro ně jinde místa. Marie, jeho maminka, ho zabalila do plenek a položila do jesliček. Jo, tam normálně mají zvířátka slámu a jiné dobroty, ale teď tam ležel Ježíš. Když se Ježíš stal dospělým, zavolal si k sobě 12 chlapíků a také postupně i ženy a začal je učit. Stali se jeho učedníky a učednicemi a on se jim stal učitelem. Chodil po městech a vesnicích a učil. A o čemže je učil? O Božím království. To je vám moc zajímavé. Boží království, to je ta nejkrásnější země, jakou si umíte představit. Lidi se tam nehádají, je tam radost, nejsou tam nemoci a vůbec je to tam super. No, ptáte se, kde je taková země? No, ta země na mapě není. Ale Ježíš ji vlastně začal malovat v našich srdcích. Jo, říkal, že Boží království je mezi námi. Vždycky, když někdo udělá něco hezkého, kousek toho Božího království se na zemi ukáže. A jednou, až to lidé pochopí, že se k sobě mají mít hezky, tuto země bude všude. To Ježíš přijde znovu a přinese to království celé a plné a bude to tu na zemi krásné. Ale to teprve bude. Já vám slíbil Jeruzalém, jak tam ten Ježíš přijel. No, tak se teda pojďme podívat. Ale ještě přece jenom jedna věc. Než tam Ježíš přijel, uzdravoval lidi z nemocí, třeba slepého Bartimea. Nebo Zachea proměnil v člověka, který už nechtěl krást. To se stalo v jednom městě Jerichu. Nechtěl krást ten Zacheus, ale od té doby chtěl být s lidmi zase kamarád. A tak si představte, že všechno, co ukradl, zase vrátil. To by bylo pěkné, co? Kdyby všichni podvodníci a lupiči vrátili, co nakradli. Nebo třeba jindy své učedníky a učedníci učil, že se nemají bát. Nemají se bát, ani když se s nimi houpe celé moře, nebo dokonce celý svět. Jen se podívejte, jaké vlny Ježíš nakonec utěšil a učedníkům a učednicím dodal odvahu. Tak, ale teď už ten Jeruzalém. Ježíš do něj vjel na oslovy. Podivné, co? Ale jak jinak by tam měl vjet ten, který se narodil mezi oslíky a ovečkami? Jasně, na oslu. A lidé v tom viděli víc, než ten člověka na oslu. Říkali, to musí být ten slavný král, ten, který má přijít. Ten bude spravedlivý, hodný, laskavý, ten přinese mír mezi lidi. A tak vzali palmové ratolesti a začali mu při tom vjezdu do bran Jeruzaléma zpívat Hosana a mávat větvičkami s palem. Měli obrovskou radost a velká očekávání. Co to je očekávání? Inu, to je, když se na něco moc hezkého těšíte. Třeba před Vánoci na dárky. Nebo před narozeninami, co asi dostanete. Lidi se tehdy těšili, že jim konečně bude vládnout někdo, kdo nebude zlý, ale bude umět vládnout jako ten nejlepší král, nebo premiér, nebo prezident. To víte, ani tehdy to za moc nestálo. V Jeruzalémě vládl Pilát a o kousek dál Herodes. A ti se s nikým moc nemazali. Takže Ježíš to snadné neměl.
V Jeruzalémě ho čeká nebezpečí. Ne každý Ježíše vítal. Byli tam i takoví, kteří Ježíše rádi neměli. Mysleli si, že všechno jenom zkomplikuje a zničí. A tak se domluvili, že by bylo lepší, kdyby se Ježíše zbavili o těch Velikonocích, aby už nikoho nenapadlo očekávat něco pěkného. Jen ať je vše při starém, ať se raději nic nemění. Ještě by to mohlo být horší, než to je. Příště vám, milé děti, povím, jak to bude dál. Přemůže Ježíš intriky a pasti, které na něj líčí jeho nepřátelé? A co Pilát nebo Herodes? Nechají takovou konkurenci chodit po Jeruzalémě? A co to království? Přišlo to království boží? Počkejte si na příští neděli. To bude neděle velikonoční. Při ní se dějí velké věci. Těšte se a radujte se teď s těmi, kdo vítají Ježíše, který jede na oslátku do města Jeruzaléma. Lidé mu mávají a zpívají hosana. Zaspívejte si tu starou písničku také společně s nimi. Tak ahoj a zase za týden. Chválí tě srdce mé, vyvýšen buď, o Bože náš, hosana Bohu na nebi, vyvýšen buď, o Bože náš, hosana.